z Polžic a Bezdružic. A dnes se o tomto městečku dozvíme víc. Třeba to, že tam mají ojedinělou sbírku moderního sklářství, včetně jednoho unikátu. A taky zajímavé a krásné je i jeho okolí. Dominantou Bezdružic je stejnojmenný zámek. Kdysi tu stávala tvrz přestavěná v 16. století na renesanční sídlo. Dnes však už jen zdi původních gotických hradeb a hlavní části s barokní fasádou pamatují život urozených pánů a šlechtičen. Vystřídalo se zde spousta známých rodů, Kolovratové, Levenštejnové, Švamberkové. Jelikož se však nedochovaly do dnešní doby historické předměty ani žádný mobiliář, využili jsme náš zámek proto, abychom zde umístili expozici předního sklářského mistra, profesora Libenského a jeho žáků. Doufám si říci, že v dnešní době v Čechách neuvidíte ucelenější sbírku předních sklářských umělců 20. století. Bezdružické muzeum sklářské tvorby tak představuje díla největších osobností české skleněné plastiky. A člověk nemusí být ani velkým znalcem, aby dostatečně ocenil uměleckou a stylovou rozmanitost těchto kousků. Chloubou naší expozice je také unikátní bezdružický betlem. Jeho autor Jaromír Rybák, který ho vytvořil celý z brazilského křišťálu, zde použil mimo foukání veškeré sklářské techniky. Váží 3600 kg. Autor na tomto díle pracoval více než rok. Je unikátní v tom, že ještě nikdo nikdy nevyrobil takovou masu skla. Obří váhu nese kovová konstrukce a i ta má svou symboliku. Celé dílo tak představuje nejen nejslavnější biblický příběh, ale i stvoření země, vody, oblohy a ohně. Bezdružice však víc než Betlém proslavil onen šlechtic, byť pouze svým jménem. Krištof Harant z Polžic a Bezdružic na bezdružickém panství nikdy nežil. Čistě jenom rodově se spojují s tímto místem, a to po svém předkovi rytíři Buškovi, který ve 14. století kdysi toto panství s celými pozemky vlastnil. Měl ve znamení kohouta a proto i dál rod Harantů, kteří se pokládají právě za potomci rytíře Buška, mají ve znaku kohouta. Ale opusťme už zámek a vydejme se po naučné stezce nedalekým údolím Úterského potoka. I ten totiž má co nabídnout milovníkům historie a přírody. Tak například středověký hrad Gutstein. Sice se z něj příliš nedochovalo, ale jeho ruiny patří u nás k těm nejkrásnějším. A nebo svatá Studánka se zázračně léčivou vodou. Ostatně přilehlá kaple, kterou nechal roku 1892 postavit kníže Konstantin z Löwensteinu, prý ukrývá berle jednoho z uzdravených poutníků. Naopak smutnou historii připomíná místo zvané Ovčí vrch. Roku 1680 tu povstali sedláci proti šlechtě. Sedláci se na tomto vrchu opevnili a dlouho odolávali nájezdu vojákům. Na potlačení tohoto povstání byl pozván synovec Krištofa Haranta, Krištof Vilém Harant. A právě ten byl velice krutý, nemilosrdný. Sedláky povraždil, další stovky dával odvést na nucené prace. A za tu jeho brutalitu, za tu krutost a protože byl nevydařené dítě vlastně svého otce, tak se začalo říkat i ty Harante, což je handlivá nadávka, která je používaná dodnes. Naštěstí je tahle událost už minulostí a tak se do Bezdružic a okolí můžete vydat za poznáním krásné přírody, umění i zajímavé historie bez obav.